Smrtelnou nehodu na dálnici se rozhodli pořádně vyškolit. Servítky si rozhodně nebrali. Muže vytáhli z vozu a odvedli ho k troskám auta, aby si dobře prohlédl následky tragédie. Podobnou zkušenost má z předloňska i jeden český řidič. Chcete vidět mrtvoly? Mrtvé lidi? Udělat fotky? Tak pojďte. Od německé dopravní policie schytal za natáčení nehody pořádnou pokutu a lekci, na kterou nejspíš ještě nezapomněl. Ne, nechcete je vidět, tak proč si to fotíte? Jestli chcete, můžete mu říct ahoj? Ne? Tak teď zaplatíte 128 eur za to, že si fotíte nehodu. Styďte se. V Německu je natáčení a focení nehody trestné od roku 2017. S kampaní s názvem Nebuď čumil přišli před 3 lety také filmoví studenti. Videoklipem chtěli upozornit, že senzační záběry mohou zpomalovat záchranné práce a ublížit ostatním lidem. O tom, že takové situace jsou nebezpečné, se osobně loni přesvědčili řidiči na Pražském okruhu. Někteří si nehodu, která se stala ve druhém směru, fotili. Při přibržďování se pak srazila 4 auta. V Česku není natáčení nehod trestné, ale podle zákona byste během řízení neměli držet záznamové zařízení, tedy telefon. Za to je pokuta do 2 500 korun a přijdete i o body. Kristina Tumová, CNN Prima News. První květnové dny jsou zatím dost chladné. Víkend ale přinese výrazné oteplení. Do České republiky má přijít vyloženě letní počasí. Teploty se v neděli vyšplhají až k 25 stupňům Celsia. V pondělí pak až k 28. Plošné kontroly.